Takže čau, zdraví tě Máca. Dneska si tady dáme nějaký CSko. Mám tady mapy Inferno, Mirage a Dust. Tak uvidíme, kterou z nich mi to najde. Stop. Zdraví tě Máca ze záznamu, který to teďka stříhá. Poprosil bych vás všechny, kdybyste mohli kliknout na tlačítko odebírat a já vás nechám dál sledovat můj gameplay, který uvidíte, jak dopadne na konci tohohle videa. Díky moc a zatím užívejte gameplay. OK, takže našel nám to mapu Mirage. A dávám přijmout a uvidíme, co chytneme za tým. Moji budoucí teammates se na to úplně netváří, že by to chtěl jako hrát Mirage, tak Mirage se prý hrát nebude. Tak já se vám ozvu ještě za chvíli. Našel nám tu mapu Dust 2. Doufejme, že teď už nám to přijmou všichni. Prosím, týpku, vem to. No, konečně. Až jdem hrát mapu Dust 2 a uvidíme, co se tady dá vykouzlit. Hello, team. Jo, tak hodně se mnou komunikoval můj tým, doufám, že až začne zápas, tak teda budou komunikovat, protože si nedačme píči. Hello. No, tak. Píčo, to jsou Rusáci, no tak to ne, vole, tak to ne. I play long. No, tak jsme zakolovali kam jdem. Doufám, že se nám tam nerozběhne celý tým. Dva nám jdou na B. Já jdu tady s modrým, kámo, na long. On to zapaluje, kámo, nechal, proč si první koupil nejdy. Ale OK, taky možnost. Já ho nebudu blokovat, já to jdu zkusit píknout. OK, jako. Jeden dead. Píče, druhý mi zabil. No nic, aspoň jednoho jsme urvali. Tak uvidíme, co nám vymýšlí naši. No ty vole. Tak to nebude úplně ústrostřelec tuto. Že by ho vzali do elitní jednotky, vole, k armádě, to se říct nedá. No jako, zabil ho týpek. Už jim probíhají na Ačko. Spotnuli bombu. Tak doufujeme, že to naši ještě nějak uhrajou. Ty vole, oba jdou přes short, tak to si nejsem jistý. No, tak, nice. Ty vole, jeden dobrý. Jsou 2v1. Kam čumí ten týpek? Jeden dead. A tomu dojdou náboje, takže ten nějaký píči. Tak ten nemá žádný, ten má 9 nábojů, tak ukáž. Předvejce týpku teď, vole. No, ten si počká, že jo, až se začne defuzovat a pak ho píkne. Bude tady, no, GG. První kolo dead. Já jsem dostal, nebo tradenul jsem jednoho za jednoho, tradenul jsem sebe za toho týpka. Kupujem tuto, jdem scoutu, smoke a jdem to zkusit nějak rozběhat. Uvidíme, co se s tím zápasem ještě stane teď. I play long. Oni nám to píknou, už flashujou, no, tak a teď je to píči, no, druhý flash, možná dostal hit, nejsem si jistý. Ten týpek, ale píčo, ten týpek, co tam stojí, ten by mi měl crate, škoda, že, vole, tam má deagle, a akorát dostal přes píču teďka, vole, protože on nic neudělal, to je takový vyjebaný kokot, ale s tím to hrajou do píči, jako já chápu, že jsem, vole, malý silřík, jo, ale ty vole, aspoň něco ty týpci můžou umět. No do píči. Ty vole, tuto hra vůbec nevypadá dobře. No, tak ten dostal hlavu insta. Dostane druhou. Lehne si. Kam čumí ten týpek? Proč mu hází smoke? Jde úplně mimo ten borec. No ty vole, to bude něco. Já jsem ho ještě ani netrefil. Ale píčo, vole, že by mi pokryl tam ten zmrtnáš. Ne, vole, on mi nepokryje. Já si ho teďka, vole, nousku brokovnici. Jdu si tam čupnout za ty dveře a uvidíme, možná tam přiběhnou do crossu. Zkusíme to takhle.
Já si myslím, že teď budu chodit ten long, když ví, že se jim tam teďka dvakrát povedlo, že by ho mohli chodit. Tak to jdem zkusit. A to tady proskočím. Jednou jsme tam viděli na autě čupět. On to píkne. On nepíkne. Píčko, dostal jsem. Co bude tady? On je na tom autě pořád. Ty vole, 3 tam jsou, nebo 2. Tak já to stahuju k nám. Oni jeden už mám spodnuto na shortu, ten už bude někde vypušovaný dál, určitě. One city, one short maybe. No, tak týpek ho tam viděl. Na tom autě, ten tam čupí pořád, slyší ho, že jde. Ale on úplně k rohu a dostane tam ještě vole sáčka. Ty píčo, vole, to já si s nich posheru jednoho dne. No nic, berem díglo a jdem to odstřílet. A zkusím jít teďka na short. A přes short to propušovat na mid. A z midu možná i mít jakoby dozad na ty double doory, na to Ačko. Co budeme mít někoho na midu. Tyhle nikoho nevidím, jo, oni jsou tady. Teď o mě týpek ví. Já jsem ho tam viděl nahoře. Já si to flashnu, to sice nikoho neflashlo. Ale co se dá dělat? Je nahoře na bedně. No, týpek mi prostě skočí, kokot jebanej. No a pak se odpálí, ty vole. A já se z toho posedu, vole. A skauta, víš, že ho má v zádech, má ho v zádech. Čchorit mu, ty vole. Jo, tak to byl náš, tak ho nemám v zádech. No tak jsem čurák, já no. A teď mu jdou z midu, on o nich jel. Já mu jdu na short. Nejdou. No, ukrad mu vole kalacha. Chci vidět, co vykouzlí, vole, naši. No, pojď s díglem, urvi aspoň jednu hlavu. Jo, on má mýho dígla. Klasicky. Dobrá hlava. No, ale oni už se teďka nedají. Jeden bude ve okně, jeden ve dveřích, odkud házel ten granát. Směr, no. Ale tady si myslím, že je to odpálí, ty vole, jestli tady budou stát. Minimálně toho kalacha by to chtěl savenout. Tak ho savenem. A s tím díglem, no, tak přežijem, tak je to dobrý. Tak. Ty vám mu dám 80 ve 2. Ach jo. No nic, berem scoutu a jdem na to znova. Možná píknu, já zkusím píknout mid na ego. I když on mi tam poběží tady ten fialový, nebo co to je, za barvou růžová. A prostě tady ten tam poběží podle mě. Neběží, tak já tam jdu. A tu tam jdu zkusit píknout, jestli nám tam někoho, neviděl jsem někoho, když jsem proskakoval. Letíme sem smoke. Musím ji jednou tam poslat. Musím se nám kouknout na Bčko, co bude tady někdo, bomba Ačko dead. Tak já to zkusím píknout tady ještě. Jo, ona je tady na shortu, ta bomba. Tam je dead týpek. Neměl žádného kalacha, nic, to si děláš píču, fakt. Where's the bomb? Team, where is the bomb? Jo, hodně komunikujou, tak to jsem rád. Yeah, okay, thank you. Jo, takže týpka máme na Ačku. Nice. Nice round. Jasně, nevysprajuju to tady. No, tak. Píču, 1 kill a 250 damage. No jo. Chtěl by teďka dát ještě jedno kolo a pak ještě jedno a pak to celý vyhrát. Jestli to tak stane, tak budu šťastný. Jestli ne, tak tuto video zakončíme neúspěšně. Možná dáme, uvidíme, jak to budu stíhat, možná dám ještě jeden meč. Tak v tom videu budou 2.
Ale je taky možný, že bude jenom jeden, jo. Nevím, jak to budu časově stíhat. Takže kde je, vole, kde ho zabrat? Jo, takže jednoho mám tady. S kama jsem odešel. A on má vypo, že já nevím. Jo, tak jsem ho píknul dobře. Píčil jsem se ho posral. Tak já se tady dovolím půjčím kaloš. A on mi píkne na jednu. Ne, nepíkne. Jeden dead. A další mi půjde odsaď. Další dead. Nice. Nice team. Čili bych vzal to vypo, já ho vemu. Máme 2 vypa. 3 vypa. Don't buy AVP. We have 2 AVP, bro. Blue. Thank you. No dobrý, tak 2 vypa. Týpek nás na štěstí poslech, ty vole. Já si to mám zapálit. Uvidíme, co s tím tam stane. Tyhle, teď mi to nikdo nepíkuje, jo. Za autem. Jo, tak brožky, jako by mi to proběh. Skvělý. Já musím reloadnout vypo a počkám na naše, který už budou dozad. Já jsem mu dal, nice. No, vemte si, vole, kalachy. Jo, ten má vypo, no, tak mě dobrý čičí. Ty píčka, mu dám 63 v jednom. Nevadí, ale dobrý. 3 kolo za sebou, teď by to chtělo ještě dát, aby jsme srovnali na 4-4. Ale jako chtěl by to vyhrát celý zápas, jo. Tak. Já si myslím, že už teďka na ten, do těch double doorů, na ten long nám nepůjdou. Takže to zkusím zrotit na short. Tady mi to bude píkovat se mnou týpek s kalachem. Ty píčo, on má, vole, hráš komet, píčo, a hraje mi to z dole, já nevím, jak se to jmenuje, asi tunel, já tomu prostě říkám tunel, takže já si tomu budu říkat, jak chci, ale je to tunel. Tam bude ještě jeden schovaný. Bude tam, teď jsem ho slyšel dupat. Ne, neber si to, píčo, vem si tu automatiku, teď se vůbec neprozradil. Slyšel tam týpky. Aj, zabil ho, dobrý. Čo, jak z toho bude 3 hlavy z rážkometu, vole, to bych se z toho posral. M-ku a zkusíme to. A zkusíme to uhrát. Ohodnoťte do komentářů schválně můj skin. A vím, je to basic, je to jenom M4 Sour, nebo jak se to jmenuje. Ale mě se celkem líbí, chytil jsem ho ve, myslím, že to je Minimalware. Takže za mě celkem pěkný skin, za to, že stojí asi 1 euro. Tak jsem kokot, no a hoří nám to tamhle, vole, za plotem. Můj je taky kokot, vole, že si hodil sem. Tam to proskočím, tady nikdo. Tady to proskočím, tady taky nikdo. Tady taky nic. Oni nejsou na Ačku, ani za kokot, oni jsou na Ačku. A tu mě tady píkuje s bombou, nice, teda s pumpou, ne s bombou, s pumpou. Jsem back, musel jsem jenom něco vyřešit. Nestihl jsem start, vůbec nevím, kde jsou. Oni nám půjdou ten long. Já si myslím, že to půjdou. Nikdo tady není, jo. To se divím. Bez flashe. Tady stepnul, já jsem ho slyšel. Někde tady stepoval. Píč, dobrý flash. Od našeho. MK přebitá, tak si ji vemem. Vem to vypo.
Jeden náboj. Píčo, a jsem v píči. Přebíjíme, nemají plentnuto. Ani nevím, jestli mají bombu, asi jo. Jo, mají bombu. Tak píčo, smyš. Žduchne, ne? Ale. To je na kokot. Píčo. GG no, tak týpek mi dojebe. Nice. Defne to? Doufám, že jo. Vzal si mega. Fuj, já tomu odezní ten smoke, takže pěkně si to odmej, to vypo, bude nádhero. To je dobrý. Sice jsem zemřel, týpci mi tu řvou bomboklad, ale dobrý je to. Berem 6-4. Tyhle 8 kg, jako nic moc, ale asi, viď. No, tak se pojď ukázat na ten long, vole, že by tady někdo přišel už. Oni tam mají smoke, smrdí? Mají tady smoke. GG, no, jeden týpek jde. Píčku, on tam sedí další. No nic, no. Tak mě viděl dřív než já jeho. Pěkný kill, týpek. No, dobrý, druhý. Ten týpek má podle mě vypo a bude ho saveovat. Když nemě peníze, no, nevím, uvidíme. Má kalák a našeho zajebali, tak dobrý. Last round, no, tak když už, tak já píknu, nebo já ho nevemu. Předtím se mi zjebal, protože máme 3 vypal, tak já ho brát nebudu. Ať nejsem za čuráka. Někomu se tam pálí nohy, ty vole, jsem slyšel. Jeden dead a já mám 25 HP, to není dobrý. Píčo, on tam je schovaný, no tak teď jsem chytil, ale píčo záchod, vole, šmiku. Já to nevím, jestli je ten, co mě zabil, nebo tomu, kterýmu jsem dával wallbang přes tu zeď. Ne, tak to je ten, kterýmu jsem dával ten wallbang. Dobrý. Druhá půlka zlatéčka, to je rozběháme už úplně. Can we go full B? OK, takže týpci, jak vidím v chatu, chtějí dalšího kicknout. Takže už by to bylo, no to už by nebylo ani, vole. Teď už jsme 5 proti 3. A už tak je to dost. A týpci chtějí dalšího kicknout, jo. No, oni vypadají, že šli full Ačko. Pičko, jo. Mě nedělá takový problém, ne. Jeden kokot, 2. Jeden dead. Píčo, hlavu dej. Nice. Druhý, chtěl by to, jo, USP. Ty píčo. 2 náboje, tak to ne, to ani za kokot. A vím, že defusing.
2 killy. Mrt, teď mi to odpálí, klasik. A štěstí jsem nic nekoupil, takže pohoda. Tak, koupím kaláška. Jdem na Ačko, jako s bombou jdu poslední, čehož nejsem úplně happy. Já mu to nebudu píkovat, kdyby uhnul pořád. A jsem nahitovaný taky a jsme píči. Dobrý, on byl last, tak pohoda. Bizon, USPčko, už jsem ho chtěl hitnout. Ještě jsem ho nehit. By taky nemusel skončit dobře. 4-10, to vypadá jako celkem easy game. Za 20 minut odehráno, 12 killů, to není špatný. Flash, nemám ho nějak nalinovaný, takže absolutně nevím, jestli to tady hází, ale jestli to hází takhle, tak jsem ho asi udělal dobře. A jenom mi se prostě má hodit přes tu stěnu. Já musím přebít. Ty píčo, on mi taky nahitoval smrt. Píkni ho, nice. Nice team. Dobrý. Kupujeme flash, jsme ve fullu. Koupíme i vestu. Odsaď hodím insta do dveří. Nemyslím si teda, že by tam někdo šel, ale hodíme to tam. Jo, tak to jsem úplně posral, tu ten. Insta do dveří, ten jsem posral, no a tak jsem ho posral, tak nemusí se všechno dařit, když není zas tak špatnej. Tak ale tuto jsem měl zabít. A mu dám 85 ve 3, abych se z toho pochcel, ale no, Mku to neberu. Doberem to. Nevím, kam daje mi to last round, já tady vyházím kalachy. Tak, protože už vím, že to vyhrajeme, tady to už nemůžeme prohrát. Oni nebudou mít na baj, ani ne. No tak takhle píčo se nehází ten flash, jo, o kterém jsem se předtím bavil. Ne, týpek, on mi utek, nevadí. Možná to zasmoukuju, to CTčko, možná by to bylo fajn, vej, týpci to nesmouknou. Stěnou na eagle, hodíme molly na short. Hodíme tam i nejda, a tím přiletí na hlavu. Nejt nepomohl. Ale tam bude taky, si myslím. No, někoho tam dojebáme. GG, thank you for game. Dostane rank up. Jako mohli bychom, ale nemám zase odehrát to tolik, že bych ho měl dostat. Ty vole, ještě pojď kousek, no nevadí. Rank up nedostanem. Jen zpátky do lobby. Doufám, že jako první video takový ukázkový, co by se na tom kanále mohlo dít, vám to stačilo. Děkuju všem, co to dokoukali až do konce, nebo aspoň na tuto video kliknuli. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Zatím, čau!